Dámy a pánové, zdá se, že na palubě lodi nemáme jen jednoho, ale hned dva významné kriminálníky. Připravte jim uvítání, jak se sluší a patří, ať se mezi námi cítí jako doma. Dej se, co děj, ve mně dodnes duše cikánská spí. Dík pravávě mé dne probuzení. Duše cikána, co vzímá a spí.